papudí. Opičák, ten se má, co vidí, udělá. Křídy má v něj jako pták a jako žába skoč. Chopotem švihní jako slon, jak bez ocasem toč. Opičák, ten se má, co vidí, udělá. Minimax uvádí Opičák, opičiny z kopičiny. ten se má, co vidí, udělá. Koukejte těch lián. Jsou úžasné na houpání. Zhoupneme se. A ještě jednou. Teď se kouknem, jestli se zhoupnu až k tomu druhému stromu. Jdu na to. Raz. Dva. Je čas. Je čas na druhý pokus. Je čas. Čas? Čas na hraní, pojďte ven honem. A vy všichni doma taky, jdeme na opičiny z kopičiny. Je čas. Zvedni ruce, toč se kolem, pak se ohni, sáhni na zem. Teď zase vstaň, úsměv ukaž, povyskoč výš a půjdem si hrát. Já chtěl bych vás dnes rozehřát, každého z vás chci rozehřát. Já chtěl bych vás dnes rozehřát, Ahoj všichni, měli jste vidět, jak se houpám na těch liánách. To dělá každý opičák nejraději. To je divný šlahoun. Vůbec nevypadá jako šlahoun. Naopak není jako šlahoun. A to není šlahoun, je to had. Ahoj, hade, koukám, že jsi z toho na větvi. Na větvi, chápete? Napadá vás to, co mě? Hade, chceš s námi dělat opičiny? Dobře, tak ukaž, co máme dělat. Opice vidí, jak se had stáčí. Opičíme se, všichni pojďte na zem a svineme se do klubíčka. Ještě menší, stočte se. Výborně. Opice vidí, jak se had rozvinuje. A hele, had vystrkuje jazyk. Dovnitř a ven, dovnitř a ven. A pak se zase natáhne. Opičíme se. Všichni se natáhnou a sednou na kolena a vypláznou jazyk. Dovnitř a ven, rychle. Dovnitř ven. A vy doma, vyplazujte na mě jazyky. No, to hadi dělají. Opice vidí, jak se had plazí po zemi. Ten má ale dlouhé tělo. Teď my všichni si lehnou a natáhnou tělo, aby bylo co nejdelší. A teď se plazíme. Dobré plazení. Kamarádi, všichni se plazíte jako hadi. Výborně, vy všichni doma. Než to dáme dohromady, projdeme si to ještě jednou. Svineme se pěkně pevně. Dobře. Sednout a vypláznout jazyky. Dovnitř ven. Výborně, vy všichni doma. Teď se natáhněte a plazte se. No, podívejte se, takových hadů. Skvěle.
Páni had už se těší, protože ví, že je čas na opičácký hadí tanec. Džungle píseň zní, rychle běžte k ní. Kdo chce tancovat, slyší džungli hrát. Pralesem se zvuk bubnu nese, na stromy udeří, na listech zatančí a jako roj šťastných včel pak zabzučí. Tam v pralese džungle píseň zní, rychle běžte k ní. Kdo chce tancovat, slyší džungle píseň hrát, slyší džungle píseň hrát, slyší džungle píseň hrát. Je čas! Čas na rozloučenou, díky, hade. I vám všem. Už se těším, až příště potkáme další přátele. Naučíme se další tance a zahrajeme si... Opičiny z kopičiny! Na české verzi spolupracovali Pavel Tesař, Aneta Talpová, Roman Hajlich, Ludmila Klabačková, Vítězslav Jíra, produkce Jan Morávek, úprava a režie Václav Merhaut. Pro Minimax vyrobila IV agentura ve studiu Grand Dubbing v roce 2010.